Tak já myslím, že jsme měli dobrý vstup do první třetiny, které tam se nám podařilo gólově trošku odskočit. Druhá třetina nebyla taková, ale i tam se nám podařilo dát nějaký góly. Jsme strašně vděční za to, že se nám tady podařilo ubojovat to utkání v tom našem náročném programu a strašně moc si toho vítězství ceníme. Tak já si myslím, že po dnešním zápase rozhodla už naše špatná první třetina, kdy jsme do toho zápasu vstoupili velmi špatně. Zase tam byly zbytečné fauly, dostali jsme góly hned ve oslabení, stejně jako v Třinci, a potom, když jsme se od druhé třetiny, bych řekl, zlepšili, dali jsme na 3-1, tak přišly okamžitě dva další góly a tam bylo zápase rozhodnuto. I když jsme poslední třetinu ještě bojovali, snížili, tak myslím si, že rozhodla už první třetina. Tak dneska jsme z ní dali gól, už v Třinci ty přeslovky nevypadaly špatně, ale počítají se góly a ty nedáváme. Dali jsme jeden dneska a to je málo na to, kolik jich v každém oslabení inkasujeme. Tak my jsme věděli od začátku, že to bude pro nás strašně těžký. Tam máme vlastně, když jsme to, na to koukali, tak vlastně tři kluky, kteří mají nějakou zkušenost s extraligou a potkali jsme hned první víkend dva top kluby a že to bude těžký, jsme věděli a ten rozdíl se zatím tam ukazuje.